Jiří Charvát, dobrý den. Dobrý den. Já jsem vás představil jenom jménem, protože na vašem webu máte napsáno. Nejsem spisovatel, komik, básník, moderátor, copywriter, kreslíř, scénárista, jsem vědomý. A představit vás vědomý Jiří Charvát mi vlastně nepřišlo úplně. Ale možná to tak je, nebo kdo jste? Já ani nejsem Jiří Charvát samozřejmě, tak na mě mluví lidi a označili mě tak, aby se v tom dalo orientovat. Já se skutečně domnívám, že jsem proud vědomý. Neustále se měnící, fluidní, roztěkaný proud vědomí, který se děje a prožívá se nějakou zkušenost teď zrovna s té její součástí. Mm-hmm. A to jako přišlo časem, tohle vědomí, anebo to tak bylo vždycky? To je záludná otázka. Já mám pocit, že realita je taková, jak vy ji vnímáte. To znamená, že tohle přišlo až tehdy, když já jsem o tom tímhle způsobem začal přemýšlet. Předtím to bylo jinak. Jiří Charvát je jenom nálepka? Ano, jméno je u každého jenom nálepka. Máme i od narození. Ano, ale co to znamená? To jsou jenom písmena. Ohlídnu se, když to někdo řekne. Jo, ano, a probudíte se, když spíte. To jsem neskoušel nikdy, ale je to možný. No, aha. Je to, abych věděl, kdy na mě někdo mluví asi. Aha, aha. Tohle je ukázka z vaší básně. Co vidíš, když zavřeš oči? Ty určíš, co je pravda a co lež, protože všechno jsou jen příběhy. A kterýmu uvěříš, ten si prožiješ. Ty určíš, co je dobře a co špatně, co dokážeš a co ne, zda budeš na hřišti nebo v šatně, zda budeš borec na konec. Takže až příště přijde panika, až budeš lapat po dechu kránu na zastávce, vzpomeň si, že v tobě všechno zaniká, v tobě to všechno vzniká, jsi kapka v oceánu, oceán v kapce. Co vidíte vy, když zavřete oči? Já potkávám kohosi, kdo pozoruje můj příběh. Potkávám nějakého pozorovatele, který tam je, a když zavřu oči, tak jsem si ho víc vědomý, který vlastně všechno, co se mi děje, neustále z nějakého klidného místa pozoruje a je vlastně nezúčastněný. I když já třeba pláču, nebo i když se intenzivně raduju, tak on tam je a sleduje to. A já si kladu otázku, kdo to je. Stačí vám zavřít oči a toho někoho vidíte? Není to, že bych ho viděl před sebou, jenom jsem si ho najednou vědom. Respektive já se ho jsem vědom i v tuhle chvíli, ale když zavírám oči, tak tam ho chodím potkávat. Já jsem ještě neřekl, vy jste dvojnásobný mistr republiky ve slam poetry, což je, řekněme, taková jako improvizační... Ne, nezbytně. Já konkrétně chápu. Jsem spíš, mám texty většinou připravený. No a... Já když jsem tohle poprvé viděl, tak jsem si říkal, jako, je to vlastně legrace, je to připravená záležitost, která má jako lidi ohromit nebo prostě nějakým způsobem uvést do jiné nálady, emočně je trošku jako posunout, anebo je to vážně? Jako za mě pravda je jenom vtip, který myslím vážně. Pravda je jenom vtip, který myslím vážně? Jako co tady jako vy chcete brát vážně? S tím nedokážu žít. Ne. Pokud nemůžu nic brát vážně, tak s tím nedokážu žít. Jako o co tady jde? Jako... To jsme se dostali ke skvělé otázce. O co tady jde? Ano, no to si kladu právě. To, co já říkám, tak já to myslím vážně. Ano. A o co tady jde? Já se domnívám, že vědomí si chce prožít nějakou zkušenost a proto se tohle děje. Vlastně neustále, v každém momentu vědomí se dívá a říká si, co to teď prožívám. A zajímavý na tom je, že prožíváte vlastně neustále jenom sám sebe, protože nemáte přístup k realitě, ale tohle všechno je jenom odraz vaší nervové soustavy a vy vlastně v každém momentu, i když na mě koukáte, tak s každou další vteřinou si vlastně říkáte, co to je, kdo já jsem, co to prožívám. Je to vlastně sebereflexe vás samotného. Od narození až do smrti celou dobu prožíváte jenom sám sebe. No a to, proč jsem vám řekl, že s tím nedokážu žít, když říkáte, o co tady vlastně jde, tak máte přítelkyni, máte manželku? Mám přítelkyni. Nemám ještě děti. Budete mít děti? Pravděpodobně ano. Zatím se ostýchám. Chápu. Ale jako myslíte si, že i v tom momentě, kdy třeba budete mít děti, které bezesporu nějakým způsobem tu otázku jako potom posouvají, takže dokážete říct, o co tady jde? Bože, teď je to všechno jenom vtip.
Já totiž nechápu moc. Z biologického hlediska chápu, že geny se chtějí zachovat a proto se tohle děje. Ale jako co tohle? To, že se množíme, že se předáváme genetickou informaci, ale nechápu to z toho metafyzického hlediska, kdy já nevěřím na to, že existuje čas. Podle mě existuje jenom tady teď, věčný přítomný okamžik. A z tohohle hlediska nechápu, proč o co tady prostě jde, proč příroda neustále se rodí, umírá, množí, požírá samu sebe a všichni jsou v tom účastní a chtějí předat svou genetickou informaci a zdá se, že tohle je to jediné, co se tady vlastně děje. Co vám na to říká vaše přítelkyně? Moje přítelkyně pracuje v psychiatrické léčebně a má divnější příběhy ještě než já. Nevím, jestli je vlastně dobrá odpověď, protože ona ty divnější příběhy má, protože je na té straně s tím bílým pláštěm. Na té druhé straně jsou bez těch bílých plášťů. Teď tomu nerozumím. Na druhé straně... No ne, vy jste to postavil tak, jako kdyby ona akceptovala to, co vy říkáte, protože má zkušenost s psychicky nemocnými lidmi. Jo, ne. Já na svou přítelkyni oceňuju, že ona je schopná vlastně vést tyhle ty metakonverzace, opravdu dostat se nad běžnou komunikaci, nad ten jazyk a bavíme se o tom, ano. Bavíme se, jako co, o co tady jde, co bychom tady každý z nás měli vlastně zastat za úlohu, jak se chovat, co to znamená být člověkem, proč vůbec, co dělat vlastně každý den po probuzení. Tohle je další ukázka z jednoho z vašich stand-upů a až se na ní podíváme, tak se na to něco zeptám. Ano. Patrně nejzíravější na tom všem je vše prostupující samota. Člověk je ultimátně sám. Každý jsme uprostřed svého vesmíru a jsme v něm úplně sami. Všechno, co si myslíte o sobě a o světě, existuje jenom ve vaší hlavě. O co se vlastně snažíte při svých vystoupeních nebo přednáškách? Snažíte se ty lidi vyděsit? Aby odcházeli v hluboké depresi? Snažím se jim ulevit. Snažím se, aby... Pardon, tím, že jim říkáte, že jsou úplně sami? Ano, protože mám podezření, že to tuší. A když někdo přijde a na tom pódiu to zpřítomní, tak z nich se právě velmi často dere smích kvůli tomu, že se uvolňuje nějaká úzkost a věřím, že je to ozdravný.